Do Mladé Boleslavy tento týden přijede Paris Saint-Germain, francouzský klub, pověstný s velice divokými fanoušky. Budou opatření na boleslavském stadionu v otázce bezpečnosti nějak mimořádná v porovnání s jinýma utkáníma? No, tak já se přiznám, že i toto utkání považujeme za mimořádně rizikové, tak jako předchozí utkání, když tady byli jiní soupeři, takže my nechystáme žádná mimořádná bezpečnostní opatření, které už by v minulosti nebyly vyzkoušené. Bude nasazen maximální počet bezpečnostních složek a myslím si, že to organizační zabezpečení jak mimo stadion, tak na stadioně bude na nejvyšší možné úrovni, takže já se tady neobávám, že by tady mělo dojít k nějakým konfliktům nebo nějakým organizačním zádrhelům a nepříjemnostem vůči divákům nebo vůči hráčům. Čili diváci se nemusí bát přijít do ochozu Mladoboleslavského stadionu? Já si myslím, že v žádném případě jsme připraveni na jakékoliv situace a já věřím, že ve spolupráci jak policie České republiky, městské policie, agentury a pořadatelů, že myslím, že se s těma situacemi umíme vypořádat a zatím ty předchozí zkušenosti tomu vše napovídají. S pařížským klubem do Mladé Boleslavy přijede spousta fanoušků s velice divokou pověstí. Nebojí se fanouškové Mladé Boleslavy? Já si myslím, že se nebojíme. Naopak si myslím, že je překřičíme určitě na tom stadionu a vytvoříme pořádnou atmosféru. Takže se neobáváte podobných incidentů, které byly v uplynulém týdnu v Paříži? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že oni tam, když jsme byli tenkrát v Olympiku Marseille, tak tam byly nějaké incidenty, co jsme viděli v televizi mezi sebou, ale to mají spíš si myslím, že oni. A jaký je váš tip na utkání Mladá Boleslav Paris Saint-Germain? Tak samozřejmě určitě, že vyhrajeme, ne? Je to složité, ale nám nezbývá nic jiného, než zvítězit. Včera před tréninkem, ale určitě vám nebudu říkat, o čem to bylo. Podal jsem mu nějaké informace, nebylo jich mnoho, protože tým Mladé Boleslavy zase tak moc neznám. Myslím, že trenér má víc informací z videa než já, ale snažil jsem se mu aspoň trošku pomoct. Tak by mě teda zajímalo, Tak a trenér říká, že začíná dobře znát tento tým a David mu určitě pomohl, protože každá malá informace je důležitá pro to, aby jsme se zlepšovali a postupovali dál. Prezident fotbalového klubu Mladá Boleslav se nebojí fanoušků pařížského týmu? Tak já si myslím, že tady dlouhodobě fungují výborným způsobem bezpečnostní složky, jak hlediska města, tak policie České republiky. Už tady byla spousta důležitých a rizikových zápasů, jak v rámci první ligy, tak v rámci evropských pohádů a myslím si, že můžeme být klidní a nemám z toho vůbec žádné obavy. Máme strach z těch fanoušků, sice trošku ta zpráva byla taková zastrašující, ale myslím si, že my patříme k dobrým fanouškům a v té lize to vlastně prokazujeme tím, že fandíme slušně a podporujeme ten náš tým. No. Čili se nebojíš pozvat diváky do hlediště? Já bych je právě naopak pozval, aby přišli v tom největším počtu, aby jsme dokázali to, co jsme dokázali teďka v těch pohárech utkáních na té domácí půdě, prostě tu perfektní atmosféru a ten pěkný kotel, který tady dokážeme. Bych srdečně chtěl pozvat všechny diváky, protože se jedná o poslední utkání v podstatě v sezóně na domácím hřišti a tak, aby přišli naše kluky pozbudit, protože určitě ty hlasivky fanoušků budou zapotřebí a věříme, že i na sportovní stránce uspějeme a uvidíme se tady na jaře. A chtěl bych poděkovat samozřejmě všem fanouškům za přízeň v této sezóně a věříme, že prostě budeme spokojení i v té nadcházející sezóně.